Pěkný den, ahoj. Já jsem se rozhodla dneska natočit něco, co jsem vám říkala o těch knihách, co jsem četla z hlediska té psychologie. A jak já jsem se k tomu vůbec dostala, abych to ujasnila. Já jsem se k tomu dostala tak, že já jsem měla takový období života, kdy mě opravdu všechno štvalo. Dá se říct, že to převládalo v celém mém životě. A že mě opravdu všechno štvalo a já jsem někam šla a jak už jsem říkala, tak jsem měla pocit, že se na mě celý svět dívá a všichni říkají, je, podívejte se, ona má takovéhle oblečení, ona vypadá takhle a ona je prostě takováhle a to je špatný a měla jsem takovýhle furt představy. Tím pádem to mě vzbuzovalo vlastně vztek. Já jsem byla na to okolí vzteklá, nedokázala jsem se s tím nějak jakoby vyrovnat a dělala jsem peklo lidem okolo sebe. A bylo to opravdu nepříjemné. A můj manžel, protože on četl některé tady ty knihy, on se o to taky zajímal, jo, protože ho to zajímalo a chtěl si taky jakoby zlepšit, jak se to řekne, komunikaci mezi lidma, nebo aby prostě se líp v tom orientoval a tak. Tak mě říká, hele, ty musíš změnit myšlení. Pokud ty budeš mít pořád takovýhle myšlení, prostě nic se nezmění. A já říkám, prosím tě, můžeš mi říct, jak to dělá, jak se to dělá, když prostě jako já jdu a teď mě všechno štve a doma mě všechno štve a jsem nervózní, protože musím udělat to a tamhle to, teď to nestíhám, jsem úplně naštvaná, jak to mám, prosím tě, udělat, můžeš mi to laskavě říct, jo, byla jsem taková rozčilená, že prostě nevím, jako co s tím mám dělat. A on říká, hele, zkus si něco přečíst. A já říkám, no to sice jako můžu, ale to mě nepomůže, abych četla nějaký knihy. A jako co? To mě stejně nepomůže, jo. To já si sice přečtu, ale to bude tak všechno, ale stejně budu pořád stejná, protože jsem prostě výbušná, jsem naštvaná a jsem povahou takový cholerik. No a potom si říkám, do prčic, proč bys to neskusila? A zamyslela jsem se nad tím a šla jsem tady do knihovny. A vybrala jsem si tam dvě knížky. Jo, jedna ta knížka, první, co jsem četla, bylo Udělejte si pořádek v sobě. A ta byla super, opravdu srozumitelně napsaná, protože kolikrát tady ty knížky už jsou zložitější. Jo, číst to už je takový trošku složitý a musíte to číst třeba víckrát. Ale ta byla super, tu jsem pochopila hned. A můžu vám říct, že po přečtení první té knihy už jsem se cítila líp a už jsem věděla, jak se mám zachovat, aby mě třeba některé věci tak jako nerozčilovaly. Jo. A už jsem trošku jako posunula se dál. Jo. Potom jsem si potřebovala ještě další knížky. Ano, a přečetla jsem jim doteď asi tak 8. 8 knížek. Ale potom jsem narazila na jednu úplně super knihu. A to je tahle. A je to moc podvědomí. Je to od Joseph Murphy. Murphy se čte asi ten pán. Je to nějaký, říká se mu teda učitel pozitivního myšlení. A je to psycholog, tuším, nebo vlastně motá se tady v té problematice. A ta knížka je úplně super a já jsem byla úplně fascinovaná. A teď vůbec, co to je to vědomí a podvědomí? Ono je to tam přirovnáno úplně fantastickým způsobem k tomu, že vlastně vědomí je taková kamera, která zachycuje snímky, jo, okolo sebe to, co máte. A do podvědomí se to ukládá. A všechno vlastně funguje potom na základě toho podvědomí. To, co vy přijmete, to se vám uloží jakoby do toho podvědomí. Ono teda, abyste tyhle knihy četli, já jsem si od něj koupila teďka další knížky, tak musíte být věřící. Jo, musíte být věřící a o tom já už jsem se taky zmínila, že vlastně já jsem dřív chodila do kostela, jo, byla jsem trošku taková věřící, chodila jsem i ve škole do náboženství, protože jsem tam chtěla chodit, jo, vedla mě k tomu trochu babička. Jak už jsem se o ní minule zmiňovala, naučila mě i nějaký modlitby a tak. A potom já jsem na to nějak zanevřela a prostě jsem se tady tomu jako by nevěnovala, prostě do kostela jsem nechodila, že jo, protože prostě nechodila. No
A spíš jsem to jakoby odsuzovala a vždycky, když mě manžel říká, protože jeho maminka teda věřící je na Ukrajině s tatínkem a vždycky já jsem nad tím jako tak říkala asi pán nebo že, nebo jako takový, měla jsem k tomu jakoby špatný jako přístup, nebo špatný vztah, jo. No, ale teď, jak jsem začala tohle číst, tak postupem času, ono to souviselo teda i trošku s mým zdravím, protože já jsem měla trošku takový problémy, jo, necítila jsem se úplně ve svý kůži a ono, když člověku není dobře, tak potom opravdu dokáže spoustu věcí změnit, protože potom si považuje opravdu toho zdraví, když je v pohodě. No a já jsem vlastně tady tu knížku si teda půjčila tady v knihovně v Jaroměřicích. A byla jsem fascinovaná. Opravdu, tam jsou takové příběhy lidí, který vlastně ta hluboká víra, víra v to, že vlastně to bude dobré a že nám jakoby nic nehrozí, nebo že prostě všechno bude v pohodě, všechno bude dobrý, že se vlastně uzdravíme třeba z nemoci, že ta hluboká víra funguje opravdu tak, že se to potom stane. Jo, byly tam některé příběhy, já bych vám třeba nějaký přečetla, protože mě to opravdu fascinovalo, já jsem to potom říkala tady doma, jako. Některý si i pamatuju. Byl tam příběh vlastně pána, který měl syna. A ten měl, ten pán, jen jeho otec měl tuberkulózu. Byl vlastně nemocný, že jo, pomalu umíral a ten syn mu sehnal vlastně jakýsi dřevo nebo nějaký křížek jako ze dřeva a řekl mu, že tím křížkem se už uzdravilo strašně moc lidí. A on v to začal takovým způsobem jakoby věřit, tak hluboce věřit, že mu to pomůže. Že vzal ten kříž, dal se ho takhle a začal se modlit. A tak hluboce tomu začal věřit, že ráno vstal a nic mu nebylo, byl zdravý. Jo, takže to byl jeden takovej příběh. Tady jsou i teda citáty jako z Bible, jo. Říkám, musíte být jako věřící, abyste tohleto dokázali číst. A mě teda osobně, mě to opravdu pomohlo, jo. Pomohlo. Já vám zkusím tady najít něco a přečíst. Protože, říkám, mě osobně to fascinovalo. Vydržte chviličku. Tak třeba tady. Je tam třeba spoustu příběhů, jak člověk o něčem snil, třeba i co se týče jako podnikání v něčem, co chtěl dělat. A šel si za ním a zatím tak jako s takovou hlubokou vírou, že v to opravdu dosáhl, že vlastně se mu to podařilo. Já vám to přečtu. Vysněná drogerie se stala skutečností. Před 30 lety jsem znal jednoho mladého drogistu, který dostával $30 týdně plus nějakou malou provizi z prodeje. Za 25 let říkal mi, dostanu svůj důchod a půjdu na odpočinek. Na to jsem mu odpověděl. Proč si nezaložíte vlastní obchod? Přece nezůstanete dřepět tady. Určete si vyšší cíle. Myslete na budoucnost svých dětí. Možná, že váš syn bude chtít studovat medicínu nebo má vaše dcera mimořádně hudební nadání. Takže by se z ní mohla stát velká klavíristka. Jeho odpověď zněla, že nemá peníze. Přesto mu však tato úvaha otevřela oči pro nové možnosti a silně ho ovlivnila. Požádal mě, abych mu vysvětlil působení nesmírných sil podvědomí. Brzy na to následoval druhý krok, probuzení těchto sil. Začal si představovat, že stojí ve svém vlastním obchodě. V duchu ho zařizoval, stavil regály, vyplňoval objednávky, dohlížel na své zaměstnance, kteří obsluhovali zákazníky a viděl, jak jeho bankovní konto fantasticky roste. Jako dobrý herec se plně vžil do své role. No a vlastně tam je důležitý to, že když něco si opravdu přejete a chcete, aby se to uskutečnilo, věříte v to, jdete si za tím, věnujete tomu veškeré úsilí,
Tak to je taková jedna technika vlastně, že vy si představíte v mysli ten obraz, jako kdyby už se to stalo. Jako kdyby už vlastně to bylo a teď musíte se, ale důležitý je u toho být v takovým jako na polo, dá se říct, tranzu. Jo, protože když je člověk takovým jako by trochu tranzu a takový jako uvolněný, tak tam nepracuje vlastně to vědomí. To vědomí je jakoby vytěsněno, ale pracuje tam to podvědomí. A když vy si ten obraz dokonale představíte ve svý mysli a vžijete se do toho, jo, třeba někteří lidi tam bylo popsaný, že úplně viděli, jak kdyby o tam opravdu byli, jo, jak kdyby prostě komunikovali třeba opravdu s těma lidma, jo, když si třeba podali ruce, že opravdu úplně cítili, jak když si podávají ruce v tom, jakoby v té představě. A úplně dokonale si utvořili takový obraz a no, ono se jim to opravdu potom jako povedlo. Jo, bylo tam třeba, což bylo hodně zajímavé, ještě jednu příhodu vám řeknu. Bylo tam o pánovi, který se vlastně dostal do koncentračního tábora, kde museli vykonávat nucený práce a neměli tam moc jídla. A opravdu jim hrozilo, že zemřou. A on pořád přemýšlel, jak by se odsud dostal. A mysli, ve svý mysli si vlastně pořád představoval, jak se odsud dostal a jak už je v nějakým velkým městě a jezdí tam vlastně v autě a teď okolo sebe vidí veliký domy, vidí tam různý restaurace, kina, hotely a podobně. Jak tam prostě jezdí autem. A jo, a viděl to kolem sebe, to město. No, a každý večer se za to vlastně modlil, aby se tady to stalo a ten obraz si živě vybavoval ve svých představách. Že se potom stalo, že jeden den oni je počítali, ti dozorci, a jeden ten dozorce v průběhu toho počítání musel odejít. Takže když se vrátil, tak začínal tím samým číslem, jako co předtím počítal vlastně u toho samého člověka. Takže tím došlo k tomu, že on, když jeden člověk vypadne, tak on jim nebude vlastně chybět, jo. Že oni si vlastně ani tak nevšimnou, že vlastně zmizel. No a on z toho koncentračního tábora, nebo tady z toho tábora se vlastně dostal. Potom teda musel nějaký čas žít, jakoby z toho, co si kde našel a přespávat různě, jak se dalo. No a potom se seznámil s manželama nějakýma. A tím umožnili se právě dostat do nějakého velkého města. A když on tam přiletěl, tak ho z letiště vezl taxík. A on, když ho ten taxík vezl, tak on úplně viděl všechno, co si představoval v té vizi svý. Všechno to viděl. Viděl i ty ulice, i ty vlastně domy, hotely, restaurace. Celé to město, jak si to v tom živém obrazu vybavoval, tak se to stalo skutečností a on tam opravdu se dostal. Takže tohle byl fascinující příběh toho, jak taková hluboká víra a člověka, který si jde neochvějně za tím, co si vlastně přeje, jak mu pomohla. To bylo úplně fascinující opravdu příklad. Super. No, a nebo tam bylo taky, vlastně to tam psal sám ten autor, že on třeba ztratil nějakou věc, nějaký cenný prstýnek a teď ho nemohl najít. A tak se večer prostě začal modlit za to, že vlastně tomu svýmu podvědomí svěřuje to, kde ten prsten je a že ono mu vlastně to ukáže. A když se ráno zbudil, tak něco mu říkalo, zeptej se Roberta. A teď on si říkal Roberta, ale Robert je 9letý kluk, co ten o tom může vědět. Asi to byl jeho syn nebo vnuk, nebo nevím. A šel za ním a ptá se ho a ten říká, jo, prstýnek, tak ten jsem našel, když jsem si hrál, leží u mě na stole. Takže on to svěřil vlastně svýmu podvědomí tady to. Jo, a aby mu to vlastně ukázalo, kde ten prstínek je, ono to trošku vypadá jako nějaký čáry Mario. Já když jsem to četla, tak jsem si říkala, Ježišmarja, to už tady budeme čarovat a budeme si říkat abrakadabra, kde je ta věc. No, ale opravdu možná, tady to teda jako nevím, ale možná to tak opravdu funguje. Já tomu věřím, že to tak funguje. A že opravdu kolikrát, když jste bezradní, nevíte a teď tápete, tak
ten problém svěřte podvědomí a ono vám ukáže správnou cestu. Takhle to tam bylo přesně napsáno. A říkám, můžete tomu věřit, můžete tomu nevěřit, ale mě osobně zatím čtení tady těch knížek pomáhá. Opravdu mě to jakoby cítím pomohlo i psychicky, takže super. No, potom, co jsem ještě četla, tak byl tady ten Osud jako šance a to bylo teda těžký čtení. To jsem četla třeba i třikrát jednu stránku. Jo, to už bylo takový jako spíš, jak bych to řekla. Tam už byly takové věci jako třeba i reinkarnace, jo, což že vlastně duše člověka putuje pořád dalšími a dalšími životy a přináší si z těch životů vlastně věci do těch životů dalších. A teď to tam bylo různě popisované, i co viděli vlastně lidi, s kterými psychologové pracovali, právě dělali různý tady ty pokusy tady s tou reinkarnací, že je navodili do takového stavu, že oni se vlastně dokázali tím vrátit ke svému narození a ke svému narození, vlastně, že oni se vrátili a teď viděli, čím byli třeba v minulém životě a jo, a to už se potom zase používá v tom, že když má člověk třeba nějakou nemoc v současném životě, tak oni potom se dokážou vrátit do těch dalších životů a zjistí, že vlastně ta nemoc, která je tady v tom životě, tak je akorát následkem něčeho, co bylo v životě minulým. No já jsem na to taky koukala jako blázen, já jsem říkala, ježišmarja, to jsou věci a opravdu jsem tam i nechápala, musela jsem to číst opravdu i třikrát. Ale jako taky super, no. Takže a tam už byly potom různý jakoby věci, tam už byla potom ezoterika a tady takové věci různý potom už a astrologie, jo, to zase úplně tak důležitý pro mě jakoby nebylo, nebo homeopatie třeba jak funguje, jo, to mě taky velice zaujalo a ale co mě na tom nejvíce zaujalo, tak byla tady ta reinkarnace, o který jsem tam četla. Že to bylo opravdu zajímavé a do té doby, než jsem si tady to přečetla, jsem o tom neměla ani potuchy, že něco takového existuje. Že vlastně materiální stránka toho člověka je oddělitelná od té duše, jo, a že ta po smrti vlastně člověka se ta duše oddělí vlastně od toho těla a může vlastně putovat dál. A nebo tam bylo i popsané, že ty duše můžou někdy vlastně jakoby přechytit se na lidech, kteří žijí tady na tom světě a vlastně tím způsobem přežívají dál. Bylo to opravdu hodně zajímavý tady to téma. A vlastně, když kolikrát člověk umře, tak jiní lidi jsou smutní, brečí, přáli by se, aby tady člověk vlastně zůstal a aby byl pořád s nima a nedokážou se s tím vyrovnat. A tam bylo právě napsané, že dokud člověk nepřijme to, že vlastně člověk odešel, tak ta duše toho zemřelého člověka nenajde vlastně takový, jak se říká, osvobození. Jo. A to už jsou potom složitý věci, to už je opravdu potom těžký číst. Tak. Já potom, jo, co jsem četla tu první knížku, jak jsem říkala, o tom udělejte si pořádek v sobě, tak ta je o Petry Mandžukové. Petra Mandžuková, ta mě teda hodně zaujala a já jsem si teď od ní koupila ještě jednu knihu, kterou budu číst. Jinak tady to je ten Murphy a ten je úplně výborný, to jsem vám z toho četla teď nějaký příběhy. A se tady dívám. Bylo tam třeba o strachu. Bylo tam vlastně o strachu a bylo tam to popsáno takovým způsobem, že vlastně strach je vlastně v podstatě úplně neopodstatněná věc. Že v mnoha případech je vlastně to, co brání člověku, aby jakoby dělal další věci, aby dále nějak se rozvíjel třeba, nebo tak je strach, jo. Třeba
Byl tam, ten autor tam popisoval, že měl strach z vody, protože jako malý kluk tak se topil. Topil se a teď už si pořád vybavoval, když měl si jít do vody, ty okamžiky, kdy vlastně se chtěl dostat nad hladinu a lapal po vzduchu a prostě se vtopil. No a nějaký jeho kamarád mu poradil, že pokud se bojí vody, tak má jít právě k vodě a říkat a jakoby modlit se, nebo že vlastně říkat vlastně, že ty nejsi můj nepřítel, já z tebe nemám strach, jo, a tam byla ta celá modlitba vlastně popsaná, jak on se má modlit. No a potom pomalu do té vody vlastně vkročit a začít plavat. A že ten strach úplně odezní. A tohle to funguje ve většině strachů. Bylo tam ještě třeba o nějakým pánovi, který se bál jezdit výtahem, protože měl klaustrofobii, kterou já mám samozřejmě teda taky. A že on opravdu si každý večer se modlil a říkal si, že ten jejich výtah ve firmě je dobrý a přináší všem lidem jak se to řekne, přináší všem lidem užitek a že ho všichni vlastně používají. A teď si představoval sebe, jak jede v tom výtahu ještě s ostatními pracovníky, jak si povídají, jak prostě vedou takový rozhovor pěkný, jak... No a potom se stalo, že si to 9 dnů opakoval a 10. den nastoupil do toho výtahu s jinými lidmi. Ten strach úplně vymizel. Úplně vymizel, protože on si to tak zakořenil do toho podvědomí, že ten strach zmizel. Jo, a tohle to funguje ve většině strachů. Já taky říkám kolikrát, že největším nepřítelem člověka je strach. Že když se člověk něčeho bojí, tak je to špatný a prostě potom se nehne z místa, jo. No, takže to jsou tady ty dvě knížky, jsem vám teď ukázala. Ty jsou teda tady z knihovny, ty budu muset vrátit. Ale teď mám tamhle další knížky a těma se budu pomalu prokousávat. A teď tu Osvícení od Kinga, což je taky docela super. A teď jsem si stáhla i film, já si vždycky přečtu knížku, četla jsem to, jo, a teď tak jsem si pak stáhla film a to bylo úplně úžasný. Jak jsem četla tu knihu, tak jsem normálně úplně potom viděla přesně, jak je to v tom filmu a to bylo bombastický. A teďka vlastně čtu Osvícení. A teď už jsem skoro teda na konci, už jsem toho 3/4 přečetla. A teď jsem si taky stáhla filmík. Tak jo, takže to byla taková moje psychologická 20-minutovka, tuším. No, doufám, že to není moc dlouhý. Tak a příště, pokud přečtu tady ty další knížky, tak já se vám ozvu a zase se s vámi o to podělím, protože jsou určitý věci, jak já říkám, mezi nebem a zemí, kterým úplně nerozumíme, ale funguje to vlastně na úrovni toho podvědomí, který, jak jsem říkala, vědomí je kamera a podvědomí snímky je takový jakoby nějaký archiv, do kterého se ukládají ty snímky a potom na základě toho všechno funguje. Jo. Tak, mějte se pěkně, přeju vám krásný den a zatím ahoj!